No, tak určitě bych chtěla, aby se něco změnilo, co se týče ze strany vlády, co se týče hlavně právě ze strany exekucí, co se týče ze strany práv občanů, vlastně jak policajti všechno hlídají. Já si myslím, že tohle vůbec není svoboda právě. Já mám pocit, že je třeba ukázat, že tady není jenom všechno krásný, že už bychom měli, co jsme chtěli, není dneska jenom důvod k oslavám a k potvrzení toho současného režimu. Poslali jsme revoluci a teď máme exekuci. Poslali jsme revoluci a teď máme exekuci. Proto 89 bych lidé dovolili, aby tak dali moc vědomí vrstvo. Právě teď stojíme povíš institucí, které dnes po 25 letech 100 metrů s domovou přijímají. Českou národní bankou a pražskou hryzou. Národní banky, které původně měly trochu zvěstnout volného trhu, se dnes stávají stále více a více v plných nástrojem jeho zájmu. Jejich současný pravý smysl však dnes můžeme v praxi vidět v zemích těžce zasažených světovou ekonomickou krizí, jako je Irsko, Španělsko či Řecko. Těmto i dalších zemích, když národní banky neregulují ve prospěch lidí, ale naopak pomáhají zavádět antisociální úsporná opatření prosazovaný Evropskou trojkou, Evropskou komisí, Evropskou centrální bankou a Mezinárodním měnovým fondem. Připomeňme si na moment, jak jsme se vlastně ocitli v ekonomických a sociálních problémech, jak čelíme nyní a které v praxi umožňují šíření propagandy o nutnosti orientovat společnost podle potřeb trhu a ne na základě potřeb lidí. Bylo to proto, že lidé nepracovali do smrdi, jak je nám neustále předazováno? Nebo se lidé přestali adekvátně vzdělávat a kvalifikovat? Nic z toho ve skutečnosti nestalo. Byly to šílené spekulace pár bohatých metrů s nemovitostmi ve Španělsku a Spojených státech v roce 2007. Byly to banky, které po letech odporu vůči státním regulacím najednou tlačí stát a vyplatili jejich ztráty. A byli to politici, kdo vyslyšeli k přání. Dnes nežijeme v demokracii, totiž vládě lidí. Dnes se zdá stále víc a víc, že žijeme v diktatuře trhu. Pro koho? O tom doteď nebylo to zdůkaz, že se stačí podívat na TTIP, Transatlantické partnerství pro obchod a investice, o kterém se právě jedná. TTIP by znamenal nové tržní ujednání mezi EU a USA, obsahující mimo jiné oslabení ekologických a sociálních standardů a dával by společnostem možnost žalovat státy, které by chtěly regulovat volný trh a tak snižovat zisky společnostem. Tato smlouva je projednávána v tajnosti. Ani evropská, ani americká veřejnost nemá stejně jako žádný z národních parlamentů či evropský parlament tušení o tom, o čem se zavřenými dveřmi jedná. To už nemá to nic demokracii, nic společného. To je tržní fundamentalismus. Nikdo nemůže očekávat, že budeme k takovému systému dobrovolně loajální. Naše odpověď je odpor. Situace lidí do určitých bydlení se ale nemění, píše se zhoršuje.
a změny, které tu jsou, ani změněné koncepce, které jsou většinou bezbe, nebo které jsou vlastně udržují, to, aby změnou prostě vstoupovali, nebo zůstanou za smrti za ten rizikující úřad. Situaci samozřejmě je možné změnit. Je možné přestat privatizaci bytového fondu. Je možné situaci nějak bydlet a posilovat potřeby. Je také možné nejít na roku developerům a spekulaci. Je možné zohledňovat pohled výstavby tím, že v nových domech bude část poskytnuta pro účely sociálního bydlení z veřejných služeb. Je také možné tolerovat kvoty, které si nabídnou překladlavou pro ty, kteří neuspěli na trhu a nepomohli ani stát. Je možné nechat o podobě veřejnosti více rozhodovat jeho obyvatel. Žádný na to. Město patří lidé, ne kapitál. Důsto nevyzeň pro všechny. Rozpa patří lidé, ne spekulantů. Město patří lidé, ne spekulantů. Město patří lidé, ne spekulantů. Kapitalismus, spína hnus. Kapitalismus, spína hnus. Kapitalismus, spína hnus. Kapitalista, anti, antikapitalista. Anti-capitalista, anti-capitalista, vy jste pěkný zmrdi! Kardinál Gustav průměr nám příklad Kalousek nebo Trýský Nečas strašili, že církev podá hromadné žaloby, když nebude inkasovat své miliardy a nemovitý majetek. Ostatní příspěv plus znamená neustále rostou výplaty smluv po říkaní nemluvě. Dnes tedy zastávají peníze, katolická církev spekuluje na burze, developerských firmách šmelí s restituovaným majetkem, podniká s pojistkami, telefonními službami nebo dodávkami elektřiny a plynu a má tu drzost tvrdit, že tenhle biznis postupuje ku prospěchu celé společnosti. Děkujeme, nechceme. Anti-capitalista!